Vítáme vás u dalších Uniudálostí podzimního semestru. Dnes s Magdalénou Jandovou. I Masarykova univerzita si připomněla události 17. listopadu z let 1939 a 1989. Studenti všech šesti brněnských univerzit uspořádali akci s názvem Brněnský 17. nově obohacenou o diskuzní fórum, do kterého se lidé mohli zapojit. Festival zakončil lampionový průvod pořádaný nadačním fondem studentů Filozofické fakulty. Rektor univerzity Martin Bareš uctil Den boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentstva přímo z Prahy. Na věcí tvých zpět se k tobě navrátím, lidé Současný děkan právnické fakulty Martin Škop obhájil svůj post. V příštím funkčním období, které zahájí v dubnu 2023, bude stát opět v čele fakulty. Ve volbách neměl protikandidáta. V zahradě vedle Mendlova muzea v areálu augustiniánského opatství byl nově otevřen Mendlův skleník. Jedná se o zrekonstruovanou verzi původního skleníku z roku 1854, kde Johann Gregor Mendel položil základy genetiky díky pokusům s hrachem. Studenti po celé České republice se zapojili do okupační stávky za klima. Jedním z míst konání se stala i Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity, kde studenti i přes explicitní nesouhlas děkana přespali. Studenti se po celé republice zapojili do okupační stávky za klima. V Brně stávkovali na fakultách tří univerzit. Jednou z nich byla i Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity. Tahle okupační stávka za klima se koná v rámci hnutí Univerzity za klima, které se vlastně skrze okupační stávky po celé republice snaží upozornit na to, že současná česká vláda a vlastně i ty předchozí vlády selhávaly v řešení klimatické krize. Fakultu sociálních studií si organizátoři zvolili z toho důvodu, že na ní studuje největší počet studentů zapojených do stávky. Pro formu okupační stávky jsme se rozhodli, protože veškerá jiná demokratická řešení, jak být občansky angažovaný, v našich očích selhávají. Přišlo nám důležité vlastně nějakým symbolickým aktem občanské neposlušnosti upozornit na vlastně důležitost a závažnost toho problému. Studenti zapojení do okupační stávky za klima se rozhodli na Fakultě sociálních studií nocovat. A to i přes explicitní nesouhlas děkana fakulty. Mám skutečně za to, že tento protest v této formě není na místě. Na naší fakultě nalezlo útočiště téměř 100 studentů z Ukrajiny, kteří utekli před skutečnou ruskou současnou okupací, a v tu chvíli mně přijde skutečně absolutně nemístné používat termín okupační. Co se týče nerespektování některých zákazů, některých nařízení, vnitřních řádů budovy a tak dál, tak mě to samozřejmě hodně mrzí. Nečekal jsem, že se na Fakultě sociálních studií, respektive na akademické půdě, setkáme s tím, že neoprávněně někdo vnikne do zamčené místnosti, do zamčeného prostoru. Ani vypnutá elektřina, topení a internetové připojení stávkující neodradilo. Na fakultě i přes veškeré zákazy přespali. Pro Monitv Jakub Doubek a Magdalena Jandová. Světový den diabetu i letos připadl na 14. listopad. Studenti z lékařské fakulty a dobrovolníci z AFMSI.cz Brno se rozhodli lidem připomenout důležitost správného životního stylu. Kromě prevence se snažili také poukázat na možné negativní dopady při jejím nedodržování. I podle ministra zdravotnictví Vlastimila Válka je vtažení medicíny mezi lidi velkým přínosem. Až 95% všech případů cukrovky je podle lékařů kvalifikováno jako diabetes druhého typu. Přitom tuto variantu onemocnění lze do značné míry odvrátit správnou prevencí. Právě na to upozorňuje každý rok Světový den diabetu. Studenti lékařské fakulty si při této příležitosti připravili pro návštěvníky nákupního centra Olympia preventivní akci. Člověk se nebojí, tak jak když jde k doktorovi a teď čeká, co se mu tam kde najde, a nejvíc jsme se zdrželi asi u toho nutričního poradenství. To nás jako zajímalo, co jíst, jestli ještě něco by se dalo vylepšit a nedalo, nebo něco děláme špatně.
Řadě rizikových faktorů pro rozvoj diabetu lze však podle vedoucího lékaře diabetologického centra Petra Žáka předcházet správnou životosprávou. Lidem doporučuje pravidelnou fyzickou aktivitu, snahu o udržení normální váhy a zanechání kouření. Kromě měření hladiny cukru v krvi si lidé mohli také nechat například zkontrolovat krevní tlak, naučit se podat první pomoc nebo se dozvědět, jak si správně čistit zuby. Já si myslím, že lidi to berou velice pozitivně, protože jednak je to akce zdarma, protože to vyloženě dobrovolnická akce, lidi nemusí vůbec nějak přispívat, je to vlastně čistě na nich a lidi jsou rádi, že vlastně můžou o sobě něco zjistit. Dobrovolníci byli lidem v nákupním centru k dispozici celý víkend. Nejčastěji se podle nich u stánku zastavovali seniori a rodiny s dětmi. Toto jsou akce, které jsou potřeba. Prevence, vysvětlování a vtažení medicíny mezi lidi a do terénu, to je neskutečný přínos pro všechno, pro naše zdraví a já strašně děkuju studentům Lékařské fakulty AFMS a Masarykové univerzitě, že takové akce dělají. Další akci zaměřenou na prevenci studenti plánují na duben při příležitosti Světového dne zdraví. Pro Muni TV Jakub Doubek a Natálie Nečasová. Fakulta sportovních studií začátkem listopadu uspořádala běh o pohár děkana. Zapojit se mohli děti i dospělí. Ve zdravém těle zdravý duch. Tímto sokolským heslem se řídili začátkem listopadu i na Fakultě sportovních studií, která hostila první ročník fakultních her. Své síly v nich poměřili studenti a vyučující v několika disciplínách, a to například ve vybíjené, překážkové dráze nebo týmových piškvorkách. Myšlenka FSPS Games se stvorila velmi jednoduchým způsobem. Po covidě nastala situace na škole, byla online výuka, studenti nechodili až tak, jako nezdržovali se v priestoroch fakulty. Takže jsme se chceli, alebo jsme se rozhodli, že usporiadáme nějakou akci, která spojí či už studentů, tak i zaměstnanců, alebo vyučujících na katedre a celkovo podporíme tu spolupráci, komunikaci mezi nimi. Akce plná pohybu, což nám sportovcům samozřejmě máme to v krvi, takže určitě super. Doufám, že to nebude poslední ročník a že se to bude opakovat. A celkově bych to hodnotil určitě super. Přesně to spojení studentů, učitelů, je to soutěživé, takže určitě si není na co stěžovat a myslím si, že všichni soutěžící se tu cítí opravdu dobře. Hrami pohyb nekončil. Po nich ještě odstartoval bych o pohár děkana. Zájem účastníků byl velký, díky těmto hrám se vlastně běh vrátil a tato tradice by měla pokračovat vlastně každý rok s tím, že pokud se budou zvětšovat hry, bude se zvětšovat i samotný závod, takže jsme rádi, že jsme tady a že si to tady všichni můžou užít. Celkově se běžely závody ve třech kategoriích. Děti, ženy a muži. Běžel jsem je naprosto parádně. Druhá žena, co skončila za mnou, tak je pěti proháněla, takže jsem se musela pořádně zabrat. Ve hrách nakonec první místo ukořistila katedra atletiky, plavání a sportu v přírodě. Stříbro padlo katedře gymnastiky a úpolu, třetí skončila katedra sportovních her. Vize do dalších ročníků je ale větší než fakulta sama. Chceli bychom Muni Games, čiže bychom zapojili všechny fakulty Masarykové univerzity, a připravili bychom takovou nádhernou športovou akci. Celou událost zakončilo vyhlašování nejlepších, kteří po zásluze vystoupali na stupínky vítězů. Pro Muni TV Jakub Tesař a Nikola Fuchsová. Farář a bývalý externí redaktor rádia Proglas Jan Krbec se v 41 letech stal studentem žurnalistiky na Fakultě sociálních studií. Co ho vedlo k návratu do školních lavic? To se dozvíte v rozhovoru, kterým vás provede náš moderátor Marián Šustr. Rozhovor je dostupný na všech našich platformách. Opět pro vás máme i shrnutí našich sociálních sítí. Kromě řady reportáží na nich najdete například další díl ze série Muni Traveler. Tentokrát jsme se studentem Timonem Anderlem zavítali do Irska. Svůj semestr strávený v zahraničí ještě za koronavirových opatření popsal naší redaktorce Lubce Závodské. V následujícím týdnu se pak můžete těšit na reportáž z multimediálního dne, který se v pátek konal na Fakultě sociálních studií. Letošním tématem byla politická žurnalistika. Vezmeme vás také na ples Munie a v neposlední řadě se budeme zabývat tématem udržitelnosti na celé Masarykově univerzitě. Pro další obsah nás nezapomeňte sledovat i dál, a to jak na našem Facebooku, tak na Instagramu. Na závěr bychom vás rádi pozvali do divadla. Dnes 28. listopadu v 19 hodin stvární anglický divadelní spolek The Gypsy Wood Players nejkratší shakespearovskou komedii. You are having a knight, you are having a mount and you are having a cavalier.
Do Gypsy Woodplayers je anglický divadelní spolek, který už skoro 60 let působí na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Stejně jako každý rok si i letos připravují představení pro veřejnost. Tento semestr budeme hrát komedii plnou omylů od Williama Shakespearea, po anglicky v originále se volá The Comedy of Errors. Spolek připravuje inscenaci v originálním jazyce i původní podobě. Jedinými změnami je přidání nových postav a zjednodušení shakespearovské řeči. Divadelní přípravy jsou již v plném proudu. Studenti se scházejí každý týden v prostorách Filozofické fakulty, aby podali co nejlepší herecké výkony a diváci si mohli odnést co nejintenzivnější divadelní zážitky. Hra bude v žánru komedie, tak myslím, že se všichni i náramně baví a doufáme, že se budou bavit i diváci. Po premiéře 28. listopadu se hra vrátí na Prkna už jen jednou, a to 5. prosince. Lístky si mohou lidé zarezervovat online na e-mailové adrese gypsywoodplayers@gmail.com nebo je zakoupit v prostorách Filozofické fakulty v budově D a G. Tímto se s vámi pro dnešek loučíme a přeji pěkný zbytek dne.